od roku 2016 probíhá v kapli smrtonosných úzkostí Ježíše Krista v jižním křídle meziříčského zámku Žerotínů restaurování fresek z druhé poloviny 18. století. Autorem je barokní sochař Josef Ignác Sadler. Celá kaple byla bohatě vyzdobena freskovou, figurální i dekorativní malbou. Průběh restaurátorských prací mohou návštěvníci sledovat z prvního patra zámku při prohlídce expozice věnované Sadlerovu životu. Dokončení obnovy kaple je plánováno v roce 2020. 14. ročník tradičního vsetínského klání hokejbalových týmů Stoupa Cup se bude hrát v sobotu 27. července od 7.30 na hřišti za Vsetínskou průmyslovkou. Akce má i tentokrát charitativní podtext. Letošní výtěžek turnaje podpoří sdružení Roska, které se věnuje pacientům s roztroušenou sklerózou. Přispět půjde do sbírkové kasičky a na transparentní účet. Přihodit můžou dárci i v aukci, ve které půjde získat relikvie například od Jakuba Voráčka, Barbory Špotákové, Tomáše Berdycha a dalších. Již po 11. odstartoval ve Valašském Meziříčí program pro seniory 60 a víc neznamená nic. Přihlášky získají zájemci v informačním centru. I letos je v nabídce plavání, cvičení v posilovně, cvičení pro seniory, nechybí ani turistické vycházky a nácvik Nordic Walking, severské chůze s holemi. Novinkou letošního ročníku je cvičení jógy. Program, který poběží od září do prosince, doplní 4 odborné přednášky.